část byla odstartována. Na místě startu zaváhala rumba s amatérkou Terezou Polesnou a ztratila několik délek. Tempa dostihu se ujímá Monjustert, který zvítězil tady 5. července. Koně mají za sebou první proutěnou překážku. Monjustert na vedoucí pozici s náskokem necelých 3 délek. Na druhé místo se propracovává v tuto chvíli Lord of Lightning. Následuje Mambo a SOS. Koně nám za malý okamžik poprvé zatočí do prostoru cílové rovinky. Celkem budou cílovou rovinku absolvovat 3x v tomto dostihu, takže mají před sebou více než 2 okruhy. První proutěná překážka na začátku cílové rovinky. Zatím žádná podstatná změna na vedoucí pozici, tedy vedoucí dvojice Monjustert a Mambo. Monjustert, Mambo, dále Lord of Lightning a SOS. Následuje text. Rumba zlikvidovala ztrátu ze startu a na poslední pozici Maldini. Koně mají před sebou 2 okruhy, tedy zhruba 3 kilometry. Ve vedení Monjustert ze stáje Rabitrovi Štěpánov s žokem Marcelem Novákem. Na druhém místě Mambo s žokem Lukášem Matuským. Následuje SOS s Markem Stromským. Na 4. pozici Lord of Lightning s žokem Martinem Liškou. Na 5. místě ještě Rumba s amatérkou Terezou Polesnou. Následuje text s doktorem Janem Machem a s odstupem potom Maldini s Danielem Vyhnálkem. Koně na začátku protilehlé rovinky mají před sebou ještě zhruba 1,5 okruhu a včera dostihu Monjustert o zhruba délku zpět následuje Mambo. 1,5 až 2 délky ztrácí potom na 3. pozici SOS, následuje Lord of Lightning, dvojice Tex na bariéře a ve druhé stopě je to Rumba. Daleko vzadu potom za tou hlavní skupinkou, 6členou skupinkou, ztrácící Maldini. Koně jdou po druhé do oblouku před cílovou rovinou v tomto dostihu a Monjustert a Mambo, to je vedoucí dvojice, následuje SOS, Lord of Lightning a Tex uzavírá tu vedoucí pětici. Rumba a Maldini na 6. respektive 7. místě. Koně po druhé točí do prostoru cílové roviny, po druhé se přestaví před tribunami a ve vedení je Monjustert s žokem Marcelem Novákem. Mambo na 2. místě. Následuje SOS a Lord of Lightning, Tex, Rumba a se ztrátou Maldini. Na doposud vedoucího Monjustert se snaží dotáhnout Mambo, ale ztrácí necelé 2 délky. Tam byla možná drobná chybička. SOS tam měl na mále. A také Marek Stromský upozornil svého svěřence, že si musí dát více pozor při absolvování překážek a využívá to Lord of Lightning, který se vnitřní stopou při bariéře propracoval v tuto chvíli na 3. místo. Tak stále na 5. místě ztrácející Rumba a daleko vzadu Maldini. Na začátku protilehlé rovinky v posledním okruhu Monjustert s náskokem ve vedení, Mambo na 2. místě, ale ta čtveřice Mambo, SOS, Tex a před ním ještě Lord of Lightning ztrácejí na vedoucího Monjustert s žokem Marcelem Novákem. Monjustert, dále potom SOS se v tuto chvíli dostává na 2. místo a Marek Stromský, vypadá to, že se vydává na stíhací jízdu vedoucího koně. Monjustert, SOS, Lord of Lightning, text, Mambo už ztrácí, takže tato klisna nevydržela tempo v prvních 2 okruzích a v tuto chvíli se propadá na 5. pozici. Vypadá to, že Rumba tam má problémy, nevím, jestli tam byl problém na doskoku nebo minula překážku, nicméně bude zadržena a dostih nám nedokončí. Maldini je daleko vzadu, mezitím Monjustert točí, nikým neohrožován, naprosto suverénně do prostoru cílové rovinky. Předposlední proutěná překážka, Monjustert, SOS a Lord of Lightning, to je vedoucí trojice. Monjustert má před sebou poslední proutěnou překážku a v tuto chvíli již můžeme říct, že si běží pro vítězství v ceně akciové společnosti D-Plast na 3800 metrů. Monjustert tedy v tomto dostihu vyhraje a na 2. místě proběhne cílem SOS. Monjustert v cíli, SOS na 2. místě, na 3. pozici skončí Lord of Lightning, dnes debitující na protěných překážkách, text na 4. místě. Maldini bude zadržen, dostih nám ještě dokončuje Mambo.